Takže vítám vás u dnešního videa ze serveru na aktualizaci 1.93, která nám přinese několik nových vozidel, pár nových mechanik a samozřejmě všeobecnou optimalizaci. Tak nejdřív se můžeme kouknout na americký strom, kde přichází M1A2 Abrams, který je samozřejmě tou modifikací. Pokud se koukneme pancéřování, tak nic mu nevidíme, ale samozřejmě požení krásně kompozitem. Určitě bude lepší analýza ochrany, kde si můžeme kouknout, co to bude mít na munici. Heat effects. Musím se, no, koukneme se na nejběžnějšího protivníka, čímž bude samozřejmě sovětská 80U a na 500 metrů. Propálit, no, půjde i nepůjde, tak bude problém, ale na krček dělá určitě, samozřejmě i na dělo, a ona bude prostě úplně krásně na ten střed i na 500 metrů, navýšíme třeba na 2 km. Stále stejné hodnoty. Do boku samozřejmě kdekoliv. No, když se koukneme na modifikace, tak říkám jeden heat, druhý, a tady máme další heat, který asi bude špatný údaj, když se kouká na ty hodnoty. Jenom je to dev server. Každopádně uvidíme, jak se bude M1A2 chovat. Nicméně měla tady přijít ještě jedna analýza ochrany, která koukám asi nefunguje. Bohužel. A byla dneska představená, ale ještě to není. A jo, tady je. Vidíme, že si můžeme otestovat, když vystřelíme celu. Tak když dopadne, tak to udělá. Takže chceme takhle na střed, vidíme, že šipka projde. Proč je takový ten klasický killcam? Což samozřejmě bude se určitě hodit. Můžeme o tom říct půl slova. Nebo bude to určitě lepší analýza. Přece jenom aspoň uvidíme, co nám odrazí, co neodrazí. To je jedna z těch nových možností, co přišla. Těch mechanik. Každopádně, tohle je tedy M1A2 Abrams. Dále, co přišlo, tak samozřejmě pro lodičkáře přišla prémiová USS Helena CL50. To si jenom tak ukážeme. Pro lodičkáře, výzbroj. Docela pěkná, jakož to můžu říct z pohledu lodičkového amatéra. Ukážeme si náboje, jaké jsou, nejsou. No je to premiáček, samozřejmě. Nejspíš bojí. No dokonce goldy, tak jsem to spletl. Když za 8000 goldů můžete mít čtyřkový prémiový křižník. Ale samozřejmě přichází i USS Pensacola, která bude na 5. úrovni. To vypadá takhle. Takže konečně velké lodě ve Vatandru. Říče munice, tak si nějak nemá cenu ukazovat pomalu. Dneska klasický 203, 120 mičky, 20 mičky, 28 mm kanóny. Všechno možného. Takže to máme ty dvě lodičky. Jinak ještě to bude rychlosti prolítnu. U letadel novinky nejsou, vlastně jenom na F-89 bylo přidáno taková novinka, bohužel, a můžu udělat testovací let? Můžu snad. Měla by být rádiem nastavená roznětka, čímž pádem, pokud poletíte za letadlem, bylo to samozřejmě ukázané i dneska na tom dev serveru, nebo na streamu, pokud poletíte za letadlem a vystřelíte, budete mít zaměření, vystřelíte, tak radar si spočítá, jakou má nastavit roznětku na raketu a ta raketa vybuchne prakticky za letadlem.
Tím pádem by se s tím letím měl dát bojovat i proti stíhačům. Vidíme, vyzkoušíme. Přiznám se, že tohle tím jsem nelítal, ani jsem to neskoušel v testovacím letu. To aspoň zkoušíme. Nicméně podotknu takovou novinku, která je aktuální, pokud někdo nevšiml, si nevšiml. Ve War Thunderu probíhají oslavy k 7. výročí hry, takže samozřejmě jsou slevy, jsou různé akce, takže určitě doporučuji se kouknout. Samozřejmě budou slevy na prémium, samozřejmě slevy na prémiový účet, bude slevy na prémiové vozidla, modifikace, talismany, samozřejmě i na nákup vozidel, výjima vozidel z poslední aktualizace. 2 kilometry. Optimit. Na to musí mít rozměrku. Bez toho mega slavného doležíme. A teď to explodovalo to u něj. Takže to funguje. To bude samozřejmě jedna z těch novinek pro tohle letadlo. A koukneme se na další národy. Co jim přišlo a nepřišlo. Takže pokud se koukneme k Německu, tak novinek v leteckém stromě tam si nic není, že to prostě to zkontroluju. U lodí tak nic, vrtulníky to na tom stejně a u vozidel tady byla jedna novinka. Jo. Vidíte, že tady přišlo dederonské BVPčko, takže i Němci dostali své BVPčko, mají Rusové, Číňany i mrně Němci. A opět je tady s modifikací BMP 1P. A vidíme, že už má napevno přidělaný emblem, aby bylo dobře rozpoznatelné. To je jedna novinka u Sovětského svazu. Tam mrně BMP 3 přišla. Je dokonce před objektem 685. A je podívat. Co se týče modifikací, 3mm hairpass, druhé hečko, trochu jiný, pak klasické APDčko a hlap. Co se týče dalších, tak samozřejmě oprníky u Noctovizi. Co se týče 100mm velkého, tak v základu jsou jenom dvě hečka. Takže to bude takový všelijaký. Pak přijde jedna raketka a je samozřejmě tandemová druhá raketa se 750. Teď mě to bude ataka. Můžu si dát testovací jízdu. O, osmosady nevyzkouším asi. To nemám koupený. Ale aspoň pohyblivost. Uvidíme. Tam mě překvapuje, že je na nižší úrovni, než tam to předchozí. Kdyby mě zajímalo teda, jak se bude střílet teda. Jo. Kde už to mám. Jehečka jsou teda zajímavý. Takže primárně asi bude ta 30, no. Vidíme, že to má takovou šílenou křivku. Přeleckou. To se týče munice, tak budeme mít pouhých 8 raket, takže a vidíme, že hečka ku podivu nějak po podezřele fungují, zajímavé. Tím mě to překvapuje, to fungují jak ty, jak to řeknu, hečka na T-64 a dokonce něco dělají, no. My si se hledáme jenom éru. Ale tak, otázka. Ale bude. Zase na druhou stranu, na 8-7 budeme potkávat hodně UBLka,
na který se to dle mého bude hodit úplně výborně. No, základní pástra nic moc. Každopádně, zase klasicky bude to bojživelný, relativně obratný, ale teda přiznám se, BVP 2 se mi líbí víc. Ale to bude záležet na každým, řeknu, lekadeho soudruha. A vidíme, že na Bridge to podivu funguje, slunečko. Samozřejmě na Bradleyho a podobně to bude fungovat taktéž. Zajímavá je stránka pancíře, kterou se rovnou ukážeme. Jelikož bude to odolné jak proti flakům, tak ku podivu proti hitům určitých hráží. Jdeme se kouknout, že tady je 10 mm a pod tím je 60 až 70 mm. Samozřejmě je to takhle dvojení, takže by to mělo chránit proti hitům. K tomu je tady palivá nádrž. Údajně dva střelci, takže teoreticky bude potřeba zničit každý kanon zvlášť. To jsem zaslechl a nevím, co na to pravdy. A že to je krovina. To pádně 25kářů a palivá nádrž. Si dám analýzu ochrany, dáme si slavné XM-ko. Má hity. Jo, má hity. Tak vidíte, že po zásahu on pokračuje dál, ale vyžere hodně třepen palivová nádrž. Vyžral dokonce všechno. Zkusíme 247. Tak maximálně palivovou nádrž poškodíme. Samozřejmě věše papírová, takže tam to bude amen, ale ta analýza ochrany zepředu. Víme, že to bude po 60 mm, tak to už nepropadí ten předek. Což bude mít svoji výhodu. Dopádně modifikace jsme si už ukázali. Ne, to je BMP 3. Co se týče dalších věcí, tak u letadel si mi nic nebylo. Tam je všechno při starém, u lodí. Taky, takže jenom u vrtulníku nám přichází vrtulník 8. úrovně MI-28N a samozřejmě na prémiový kanon. Takže si ukážeme, tohleto Henda, vidíme, že výzbroj bude krásná. Máme tady iglu, 4x iglu, 8 atak, SD, S13 DF rakety, to nevím, které tedy jsou. Znám se, ale uvidíme. Měla tady samozřejmě svoji klasicky ataka, igla, přídavní kanóny. Samozřejmě i dostatečná výzbroj proti protileteckému souboji. Můžu to vyzkoušet. Bohužel se teďka nekoupím. Ale můžeme ho vyzkoušet aspoň jak se ovládá. Přece jenom je to jedna z novinek. No. No teda kokpit, teda no. Jo, to je pole střelce, ale to už je klasický kokpit, zase tady máme klasický placeholder. No když vidím ten vrtulník, mi to připomíná jednoznačně Call of Duty 4 misi Černobylu. Dopadně tak to vypadá. Obratnost je teda horší, o hodně horší než třeba u Heinda. Na druhou stranu měl by být o hodně, jak to řekl, pancéřovanější a snad i ideálnější proti tankový to souboje. Samozřejmě tady už máme 30, která je plně otočná, teda že by se to chtělo. Když se to chtěl nějak hýbat, tomu se teda říct opravdu nedá. Hodně rychle to přichází do nějakých podivných otáček, no.
A samozřejmě jeho hlavní devízou bude rychlost a pancéřování plus protitanková výzbroj. Tady po té, co bylo ubráno těžce MI-35, co se týče nákladu atak, takže jim může nést jenom 8 místo původních 16, údajně kvůli reálné výzbroji, tak už to není to, co to bývalo. Méně. Tady to vypadá. A vyzkoušíme si kamova, na kterém si ukážeme i novou mechaniku optického navádění raket. Která byla kytiskapitána a jinak vidíme, že tyhle ty klasický no. A taky byl M9M120-950 mm penetrace. Nevím, jestli náhodou nezvedali. Každopádně, Kamov 50. První a zatím jediný dvouvrtulový vrtulník, když to řeknu. Nebo nevím, jak bych to nazval. A samozřejmě je vyzbrojený 30, to je na boku, takže levá polovina prakticky je nekrytá. Co se týče výzbroje, kanón, samozřejmě můžete si přidat kanóny, rakety, vzduch, země vzduch. Je tady toho velké množství a můžeme se vyzkoušet. Je prémiový, máme si plnou výzbroj a jdeme zkoušet. My jsme viděli, jak s tím lítá. Samozřejmě bude to obratnější než ta Mi-28. Samozřejmě zatahovací podvozek a tady už vidíme vyklápěcí kanon u boku. Takže to bude jenom. No, mě to nechce ani střílet. Jo, jako dopředu to střílí, ale doleva už bohužel ne. Nicméně, můžeme si zafixovat, máme to Sabra. Máme Sabra a můžeme si jak kdyby zafixovat. Tak když jsem zmáčkl jednu klávesu, vidíte, že nám to drží tu optiku. Zřejmě je to rychlý, ale na tanky to bude určitě zajímavý. Ale stačí jenom vypálit a raketa sama bude sledovat cíl. Takže letí rovnou za cílem. Samozřejmě tohle to asi úplně nedoletí. Jenom je to to, ale určitě se to bude hodit na zemáky. Kdy budeme moci zkoušet. A třeba na Abramse. Takže vypálili jsme raketu, ale na druhou stranu ještě jedna věc, která jsme nemohli vypálit raketu, z toho důvodu, že vidíte, tady jak bliká pod těmi mířidly takovej čtvereček. Musím mít optiku v tom čtverečku, abych mohl vypálit raketu a pak teprve může jít jako mimo čtverec. Pak teprve můžu to někam zalkovat. Je to taky nová přidaná fičurka, je to kvůli tomu, aby bylo nějaký trochu reálnější, protože údajně teďka to se děje, nebo všichni víme, co se děje, vrtulník nastoupený pomalu ve stratosféře, nikdo na ní nezvedne dělo. A samozřejmě vrtulník střílí rakety 90 stupňů přímo pod sebe. Takže tomu by měl být teďka konec, údajně. Aspoň částečně a to vidíte. Či bude to komedie. Až vidíte, že ten náměr těch raket třeba tady na tomhle tom je opravdu hodně bídnej. Musím něco víc klesnout. No, to by mohlo jít. I tak jsem na hranici. No, konečně. Já mám zamklý cíl, raketa letí. Nemusím nic dělat. Vidíte, že teďka už raketa mi se i problikává. No, a to má se v sektoru sledovacím.
To taky všelijaký. Vidíme, jak se to bude chovat v bitvě. Méně pak se klasiku tady máme. Klasické střely a samozřejmě i rakety vzduch. Takže více člověk vybavený vrtulník. Když to já vyjde, se chová to, jak se chová. O, taky nějaký. No a zase už igla klasicky letí a není proměnit se zcela. Každopádně tohle je kamov. A teda ta nová dvojitá mechanika raket. Jak to pětky navádění, tak samozřejmě ta fičurka, co se týče nutnosti to mít zaměřené. Takže my jsme měli kamová a tím pádem i všechno ze sovětského stromu. Co tady bude dalšího? Další budou Britové, kteří získali prémiového Huntera FGA-9 na Battle Ratingu 9.7. Tadyhle kamufláži, co se týče modifikace, zase dvě rakety M9E, dalších plno možností bomb, raket, klasika, výzbroj zase 4x30mm a nemá asi cenu představovat Huntera. Přece jenom už tady máme několik verzí. Tohle to bude jedna modernějších. Co se týče vozidel, tak přichází Vickers MK7, těch topových. To je taková, takový hybrid podivnej. Připomíná mi Leoparda a věž. Bůh ví z čeho. Máme tady kompozi vepředu klasický, tady na boku pozoru Leoparda palivový nádrže. On nepodvozek je to fakt asi z Leoparda. Když dáme analýzu ochrany, tak Vickers bude na úrovni 9.7. Taky dáme proti tomu sovětskou T-64B, to je taky na 9.7. Stopou municí na 500 metrů, propálí všude. 2 km, opět propálí všude. 3 km, taky všude. Takže to bude nějaký papírový stroj. Co se týče modifikací, tak 120 kanon, který bude mít základ APDS, munice a heše. Pak tady máme vylepšené APDS a kouřové náboje. Co se týče rentgenu, tak 4členná osádka. Obloženo plno munice, samozřejmě munice i tady vzadu ve věži. Dále tady máme Centurion Action X na BR-67, nový premiáček, mnozí ho známe z vodka. Jedná se o centíka, podvozek Centuriona a věž taková chieftainovská, taková podivná. Rentgen, opět 4 osádkáři, 20 Weberka. Klasické náboje APDSka, APčka, Ečka. Pancíř teda klasický takový centurionovský, něco zachrání, něco ne. Má to zajímavý úhly, takže docela to zvyšuje efektivitu. Na druhou stranu 152 mm. Nevím, jestli bude stačit a určitě ten podvozek bude takovej. Uvidíme. To je tohleto a u lodí. Tam přichází prémiový HMS Belfast. Tady vypadá takhle. Zase čtvrtá úroveň, Battle Rating 5.7. Zase vysoká výzbroj, několik věží. Zase ukážeme rovnou munici. Tady zase tři typy. Na strojkách stejný. Říkám lodičkám houby, rozumím, takže nebudu radit. A to bude asi, bohužel u britských strojů mám dojem úplně všechno, tady nic jiného nepřišlo, ale tady vlastně přišlo jenom tohle, vrtulníky, taky nic, vozidla, taky nic. Co tady máme u Japonců? Japonci, bohužel, to vypadá, že taky nic moc nového, u lodí,
Kishimo? Ne, to není nový. Takže taky nic. Číňani, ty vlastně dostali novou ZTZ-ku. Jedná se o druhogenerační MTBčko. Se týče, dělá tak 125. Tříčlená osádka, samozřejmě autoloader, zase klasický kompozit všude. Co se týče děla, tak základu heaty, hečka a pak samozřejmě APDS, který se budou srovnávat plus minus na úroveň těch ruských. Co se týče analýzy ochrany, tak dáme třeba Ameriku, ne, no. Dáme Abramse toho novýho. A dáme třeba na kilometr, propálí všude, krom věže. Je ochrana 6 mm, takže věž bude pěkně pevná, konečně krom zase klasiky dělá závěru a tohleto. Podvozek, jako není úplně na tom bídně. Na druhou stranu je to rusák, takže klasicky ta vždycky to bude procházet a bude to likvidovat všechno, to bude moc. Bude záležet hodně na úhlu. Každopádně vypadá zajímavě. A nejspíš na něj bude časem nějaká ta retinza ode mě. Méně vidíme, že tady na tom pravém boku je miliarda palivových nádrží, který mám dojem, že nejsou vůbec chráněny, ale vůbec. No, když střelíme do toho blatníku, tak to bude jedna palivová nádrž za druhým, takže to bude samý hoření. Co se dá dělat? Každopádně takhle to teda vypadá. A to bude, myslím, učiněno všechno. Nic jiného nedostali. Co se týče Italů, tam někde něco přišlo. A teď bych si vzpomněl, co. Jo, teda vlastně přišla helikoptérka. Údajně chybná ve všech ohledech. Podle Google a podobného. Sice je to prý nějaký raný prototyp, kdo ví. Každopádně slavná Augusta. Klasicky kulomety, rakety, samozřejmě Hellfirey. Podobný Toby Hellfirey. Takže výzbroj tam bude, je to zase balíčkový stroj. Můžu to zkoušet v té topové verzi. Vypadá to podobně jako s japonským stromem. Nejdřív přijde premiák, pak přijdou další vozidla. Každopádně i italské helikoptéry budou mít. I Italové budou mít své helikoptéry. Nevýhodou teda tohoto vrtulníčku je absolutně žádná raketa vzduch-vzduch. Taky žádné světlice, jenom rušička, jsem mám takový dojem, takže vidíme zase. Aha, jsem si nezapnul laser. A je to úplně problém. Ale vidíme, že to funguje nějakým způsobem. Zase tohle to má trochu jinak řešenou tu odpalování raket. Vidíme, že ty raketky jdou odpalovat prakticky až pod sebe. Je to prostě jak co. Zase klasikou jsou neřízené střely. Teda kolomé splně otáč od osmě vědice. Na vrtulní samozřejmě není tak čistě pancéřovaný, takže je docela pěkně obratný. Takže to asi bude tak k tomu, kam Hellfirey a to by na tanky to bude dobrý, horší bude, že proti americkým a ruským se nebudete mít jak bránit proti jakémukoliv stíhači. Je to 1.12, nebude to úplně pravý ořechový. A uvidíme. Je to by byla Augusta Mangusta. A to bude opancerování
samozřejmě víceméně nulový. No, tady máme dalšího vozidel, tady myslím, že nic. Ne, a co máme u Francouzů? U Francouzů přichází nové Aimichko, Aimich 30 Acra. To vypadá takhle, 142 mm dělo. 130 6 kusy munice, 12 7 2. Je to prostě taková Starshipa, když to tak řeknu. Bošeridan, nevím, jak bych to nazval. A spíš ty Starship je. Protitankový řízený střely, probojnost 800 mm. Pancéřování IMXka. No, uvidíme. Máme u vrtulníků. U vrtulníků nic. A u letadel BR-600. Ano, tohle potvoru, tenhle těžký stíhač nebo bitevník. Co se týče výzbroje, tak 20 Hispano, 7,5 kulomet krát 2, případně hodíte 850 kilový pum a dozadu střeliště s jednou, no s dvěma prakticky, jedno nahoře, jedno dole, 7,5 kulomety. A ještě samozřejmě druhá věc, která potěší asi víc lidí, S100Dčko. Takže S100ku máme samozřejmě i tady u Francouzů, což není až škodu. Přece jenom dostali prvního Supersonika, takže proč ne? S100ku asi nemá jsem představovat, přece jenom to tady jsme viděli všichni. Méně. Bude asi opravdu tohle to defseru všechno. Bohužel, jo, vlastně ještě máme tady AMD 35, jsem se ani nevšimnul, takže Francouzi dostanou takhle leklové autíčko s 25 mm kulometem, kanónem. No, zkoušíme, jak to bude. Každopádně zatím těch novinek, co jsou na devu, moc není. Nicméně bude přidán švédský strom. V tomhle updateu přijdou nejdřív dva prémiáky. Taková finská 109, ale jenom tak vzdáleně. Ten motor, vrtula a zbytek už je finský. A pak samozřejmě prouďák. Takže to přijde v tomhle peči. V dalším peči by samozřejmě měl přijít kompletní letecký strom nebo kompletní letecký strom a v dalším update snad i tankový a podobný. Takže uvidíme, co přijde, nepřijde. Spekuloval se, že by měl v tomhle updateu přijít nicméně italské námořnictvo, o kterém zatím nic. Jako vidíme, třeba přijde. Každopádně, myslím, že tohle bude opravdu všechno. Víceméně těch novinek je opravdu málo, takže to nebude dlouhé video. Ukázali jsme si novinky, ten server poběží opět klasicky do 7 hodin následujícího dne, takže do 7 hodin, pátečních 7-8 hodin ráno. Patch stahoval, tedy pokud to vezmu mě, nějaký 3 GB, takže nic strašného. Takže to bude asi všechno, loučím se s vámi a někdy příště. Atar.